Švůb, jde o to, že to oznámení jsme obdrželi u nás v Písku od FIO-banky, kde bylo uvedeno, že pan Rezina se tam dostavil na pobočku na adrese Jungmanova 186, kde předložil vámi notářem ověřenou plnou moc a požadoval úvěr ve výši 1 milionu korun českých na vaše jméno. A mě zajímá, jestli o tom něco víte. Nevím. Takže vy jste nikomu nic nepodepisoval, neposkytoval? Ne. Takže prosím vás, pokud jste nikomu nic neposkytoval a nepodepisoval, tak vám musím sdělit, že jste se pravděpodobně stal obětí podvodu a tím pádem budeme muset s vámi vypracovat předběžnou zprávu o podezření ze spáchání trestného činu podvodu podle paragrafu 209 trestního zákoníku České republiky. A co musím udělat? Abychom vůbec mohli Prosím? Co musím udělat pro to? Pro co? No, jsou v ohrožení moje peníze teď? Pane Švůb, nejsou v ohrožení vaše peníze. Já vám nevolám kvůli tomu, že jsou ohrožení vaše peníze. Já vám volám kvůli tomu, že pachatel disponuje stále s notářskou ověřenou plnomocí, kterou může použít v jakékoliv bance v České republice. Jestli na vás může vzít úvěr, půjčku, hypotéku. Mhm. Jo? Takže prosím vás, aby jsme vůbec, jak říkám, mohli pokračovat, tak vás musím informovat, že tento hovor s vámi bude monitorován, nahráván a bude přidán k trestnímu případu. Takže já se zeptám, vy se teď nacházíte doma nebo v zaměstnání, pane Švůb? Já vás musím upozornit, že jste se dovolal na služební telefon České televize. Chcete pokračovat v tom rozhovoru? Samozřejmě, to s tím má společného, pane Švůb, že vy děláte v České televizi. To nechápu. No a jak mám vám důvěřovat, že jste policie? No jako já vám nic posílat tady nebudu. Podvodníci posílají průkazy a takovéto náležité věci, pane Švůb. No, tak v tom případě se spolu dál bavit nebudeme a já tady tohle číslo a ten telefonát předám policii České republiky. No můžeš ty skurvici, ne.